Jako rok plný výzev a nových příležitostí hodnotí uplynulé měsíce starosta Josefova Vojtěch Pospíšil. Ten se s námi také podělil o plány obce do budoucna. Letošní rok zdá se být velmi zajímavý, ať už tou koronakrizí, která nastala, ale osobně ten rok 2020 bych vnímal jako velkou příležitost do budoucna právě kvůli těmto skutečnostem, kdy jako společnost se můžeme semknout a dát příležitost novým ať už technologiím, nebo zaměřit se víc na vzdělávání, na školství, na péči, ať už v sociálních službách, ve zdravotnictví. Spíš bych to viděl jako přes všechna negativa, tak se v tom snažím najít vždycky, jak se odrazit od toho dna a dát těm našim životům a celé společnosti jakousi naději a nový impuls do budoucna. Zrekonstruování nejstarší památky a renovace parket v místním kulturním domě jsou projekty, které se v uplynulém roce podařily v Josefově uskutečnit. Nejvíc si vážím toho, že se nám podařilo zrekonstruovat nejstarší naši kulturní památku, což je socha svaté Anny, která stojí kousek tady od radnice, směrem na Prušánky. Traduje se, že tam kdysi našel sedlák poklad a vlastně na základě toho nechal vystavět sochu svaté Anny. A tato se nám podařila zrekonstruovat, přispělo nám k tomu velmi významně Ministerstvo kultury. Podařilo se nám tady zrenovovat nebo zopravit parkety na našem kulturním domě, tam nám velmi významně přispěli Homoravský kraj dotací. Pořídili jsme novou komunální techniku, traktor, malotraktor a travní traktor. Udělali jsme tady vitríny před obchodem, nová vitrína je na hřbitově a spravili jsme tady některé cesty v naší obci, takže to jsou největší akce z těch jakože investic, nebo nazýváme investicemi, přestože to některé akce investiční nejsou, tak to jsou akce, které se nám podařily přes nejrůznější výpadky v rozpočtu a jsme za to rádi. Pane starosto, co se naopak nepodařilo uskutečnit? Nepodařilo se, chtěli jsme v letošním roce vyměnit dlažbu kolem kostela, tak ta se letos nepodařila. To je prakticky největší akci, kterou jsme museli omezit. Každopádně dlouhodobě se nám nedaří zrealizovat výkup pozemku směrem na Prušánky. Ale jsem přesvědčen, že v dohledné době snad 2 let by se nám to mohlo podařit a věřím, že nám k tomu dobrou vůli přispějí ti, kteří ty pozemky doposud nechtějí prodat. Jádrem volebního programu je plnit přání místních občanů. Máme tam vytýčené body, kterými bychom nebo kam bychom se chtěli ubírat, co bychom chtěli dělat. Nevždy se samozřejmě ten, který rok podaří udělat to, co bychom chtěli, ať už z nedostatku financí, anebo prostě dotací. Každopádně operativně jsme schopni zareagovat, takže pokud se nepodaří nějaká akce, tak se podaří jiná akce. Takže z pohledu toho naplňování volebního programu jedeme konzistentně a snažíme se ho naplňovat. Nicméně největším problémem je právě ta záležitost cyklostezky, která se nám už dlouhodobě nedaří naplňovat. A teď vlastně ještě čerstvě jsme získali nové stavební povolení na sběrný dvůr, takže pakliže budeme mít dostatek financí, anebo pokud by se nám podařila nějaká dotace, tak bychom příští roce chtěli zbudovat sběrný dvůr tady u nás v obci, který nám chybí. Pane starosto, na jakou významnou, ať už veselou nebo smutnou událost loňského roku vzpomínáte? Tak samozřejmě ty smutné události patří vždycky na ně zapomenout, ale musíme na ně také vzpomínat. Vždycky se něco najde, ať už je to, když odejde někdo známý, anebo někdo v rodině, ale na druhou stranu vždycky lépe vzpomíná na to pozitivní, na to pěkné. U nás tady máme ještě do dneška v paměti naše krásné Josefovské hory, které jsou jedny z největších na Podluží. Podařilo se zrealizovat, zabezpečili jsme veškerý komfort, bezpečí a hygienické prostředky pro chasy a návštěvníky a hosty a i pro naše občany. A ta letní sezóna proběhla alespoň u nás v obci tak, jak měla, na což jsme velmi rádi.
A samozřejmě jsme taky rádi za to, že máme u nás v obci zavedenou už, mám za to, že 3 roky soutěž ve třídění odpadu, do které se zapojují nejenom děti, primárně to máme tedy pro děti a mládež, ale také i dospělí. Snažíme se environmentální tematikou vést k odpovědnému nakládání z odpady, a aby se naučili třídit, a samozřejmě je to znát na tom tříděném odpadu, ale na druhou stranu se nám zase trošku zvedl komunální odpad, takže vždycky je to něco za něco. Když se řekne rok 2020, co vám vytane na mysli jako první? 2020 vytane mě na mysli krásný začátek roku, ukončení roku starého nádherným ohňostrojem, který tady míváme, neskutečné společenské dědiny, kterým jsme tady v Josefově známi. No a potom zásah celé společnosti s dnes už známým, ale do té doby neznámým koronavirem nebo nemocí COVID-19. A od toho se prakticky odvíjí celý rok. Společnost pomalu už nemluví o ničem jiném než o nemoci COVID. Pomalu se neumí lidé bavit o ničem jiném než o nějakých opatřeních, restrikcích, zákazech, příkazech. Což není pozitivní, na druhou stranu asi není toho tolik, aby se ty lidi bavili, protože ani nemají se o čem bavit, protože se nemají kde scházet, jsou zavření ve svých rodinách nebo na svých pracovištích, a pokud ty lidé se nemají možnost scházet, potkávat se, tak potom samozřejmě z pohledu sociálního nebo sociologického a i toho společenského žití, tak samozřejmě strádají a odráží se to na takové té blbé náladě, ale já věřím, že ta velmi brzo skončí a budeme se zase moc bavit, smát a radovat. Zabezpečení roušek a dezinfekčních prostředků bylo v loňském roce na začátku pandemie pro vedení Josefova prioritou. Snažili jsme se jim zabezpečit tady v tomto nějakým způsobem komfort, aby nemuseli v té době, kdy všechno bylo uzavřeno, někde lítat, zhánět. Samozřejmě někdo se postaral sám, ale snažili jsme se tady toto všechno zabezpečit a jsem přesvědčen, že to občané kvitovali s povděkem. A prakticky po celou tu sezonu, teď naposled jsme vlastně vybavili děti hygienickými agilama a rouškama a respirátorama, aby vlastně mohli nastoupit do škol a mohli chránit nejenom své spolužáky, ale těma respirátorama i sami sebe, potažmo potom ty své rodiny. Takže pár nakažených v obci jsme tady měli, nebylo to nějak fatální, naštěstí teda ty těžké průběhy, nebylo jich tolik. Na druhou stranu všichni se zatím vyléčili, co je mi známo, takže osobně jsem za to velmi rád, protože pokud by měl sebou nést někdo jakýkoliv zdravotní problém do budoucna, tak to nikdy není to dobré, ať už pro toho samotného člověka nebo potom pro tu rodinu. Takže COVID jako takový nás zasáhl v tom, že jako obec jsme investovali značné množství prostředků do tady těchto ochranných prostředků. No a samozřejmě nás to omezilo na ať už prostě investicích, opravách, omezilo nás to v tom našem známém společenském životě. Tak informovali jsme ať už vyhlášení, anebo na webových stránkách, anebo ve zprávičkách, samozřejmě na mém Facebooku starostovském. Já pohybuju se mezi občany, takže jsme spolu diskutovali veškerou problematiku, pokud se kdokoliv chtěl zeptat, tak buď jsme se potkali nebo po telefonu. Předpokládám, kdo informace chtěl, tak je ode mě mohl dostat. Nicméně ze začátku té krize, tak jak určitě i kolegové starostové možná to zmiňovali, tak ty informace jsme neměli žádné, měli jsme je prakticky úplně stejné, tak jako všichni občané. Takže když se mě někdo zeptal, tak jsem mu neměl ani co odpovědět, protože jsem věděl ve své podstatě to, co on. Teď už pochopitelně ta informovanost je větší, ale zase na druhou stranu mám ten pocit, že ty lidé jsou natolik unavení sledováním těch zpráv, především negativních, že o ty informace snad už ani kolikrát nestojí. A jak se nemoc projevila na fungování podnikatelů a jejich zaměstnanců? Tak
Nejvíc ta nemoc samozřejmě zasáhla našeho pana hospodského, protože vlastně provozuje restauraci, nejenom obchod se smíšeným zbožím, tak pochopitelně tím, že ty omezení a restrikce, které museli jsme všichni respektovat a dodržovat, tak samozřejmě to na něm nebo na tom jeho podnikání zanechalo velké stinné šmouhy. Co je mi známo, tak co jsou tady řemeslníci, tak ten dopad zas nebyl až takový na ty řemeslníky. Ve které máme jednu velkou firmu, tak určitě ten dopad byl, protože provoz byl omezen. Takže z tohoto pohledu bych to neviděl zase až tak fatálně výjima toho našeho pana hospodského, protože ten segment ať už potravinářství, hotelierství nebo restauratérství, tak ten je na tom velmi špatně. Kdybyste měl zrekapitulovat, co vám COVID dal a vzal? Mně osobně COVID naštěstí se mi zatím neprodělal, předpokládám, že určitě jej proděláme všichni, tak dal mě tu zkušenost, že musíme se zaměřit víc na oblast pomoci občanům, a nejenom občanům jako takovým fyzickým osobám, ale i právnickým osobám. Samozřejmě to odvislé od finančních prostředků a my jako malá obec v tento jsme omezení, ale na druhou stranu vždycky se snažíme a kdokoliv se na nás obrátil, nebo i kdyby se obrátil, tak vždycky konstruktivním způsobem se budu snažit těm lidem pomoci, ať už by byli zasaženi ekonomickou krizí, tak pochopitelně, ať už je to nejrůznějšíma opravama nebo čímkoliv, tak samozřejmě se snaží ta obec pomoci těm svým podnikatelům, že jim zadá pracovat na nějaké té své obecní zakázce, pokud teda jsou peníze a pokud je možnost, nebo samozřejmě nemůžete nikoho diskriminovat, takže musí proběhnout nějaký alespoň průzkum trhu, ale jsem přesvědčen, že vydat se tou cestou, že ta obec je tady prakticky pro občany, i ti podnikatelé jsou občané a skládali jsme všichni slib, že budeme hájit zájmy svých občanů a své obce. Po rekapitulaci uplynulých měsíců jsme se přesunuli na téma plánu obce do budoucna. Největší prioritou samozřejmě celospolečensky pro nás i pro obec je, aby naši občané byli zdraví, což do jisté míry nemůžeme ovlivnit, že pochopitelně, protože ty lidé se stýkají tak jako já, tak jako všichni, se potkáváme kdekoliv, musíme se chránit, musíme být k sobě zodpovědní, ale tou největší výzvou nebo prioritou, co se týká nějaké realizace akce u nás v Josefově, tak chtěli bychom zbudovat sběrný dvůr v příštím roce. Jsem přesvědčen, že to je realizovatelné a těšíme se na to, až budeme mít za čističko postaven nový sběrný dvůr. Potom jsou to nějaké drobnější akce, ale vše se odvíjí od zdraví, životů a peněz. Co se týče obecních poplatků, dojde k nějakým změnám? Tím, že se změnila legislativa odpadová a tím, že dochází k nárůstu cen komodit odpadů, ale také energii, tak jsme museli zdražit stočné na čistírně odpadních vod, ale hlavně také jsme museli zdražit cenu za SKO, čili smíšený komunální odpad. Občané to pravděpodobně tak jako všude nebudou vnímat pozitivně, ale na druhou stranu je to nutné, protože tak jako všechny obce, tak doplácíme za své občany, ať už za odpady, tak za stočné a prostě i výpadkama v rozpočtu, tak samozřejmě musí dojít ke zdražení tedy cen odpadů. Pane starosto, co se týče fungování úřadu, jak jste s tím spokojen, nebo plánujete nějaké změny do budoucna? Co se týká fungování úřadu, tak spokojen jsem. Otázkou, do jaké míry jsou spokojeni občané. Určitě tady neplánujeme žádné změny, ani personální, a neplánujeme ani co se týká jakékoliv organizace fungování. Takže jedeme tady v zajetých kolejích a jsem si přesvědčen, že co funguje, se nemění. Pane starosto, dáváte si nějaká osobní předsevzetí? Já si předsevzetí osobní nedávám, ale nicméně letos jsem si dal takové předsevzetí, že aspoň ty 3 dny, co budou Vánoce nebo čas vánoční,
tak chtěl bych být konečně v klidu s rodinou, pod stromeček se naložit a sledovat pohádky a mlsat nějaké cukroví. Vážení spoluobčané, milí josefáci, chci vám popřát krásné prožití svátků vánočních a chci vám přát, abyste každý pod stromečkem našli ten nejkrásnější dárek, na který čekáte. Byl bych také rád, abyste každému dní dali příležitost, aby byl tím nejkrásnějším dnem ve vašem životě a abyste si ty Vánoce užili v kruhu nejbližším a se svými přáteli. Do nového roku vám přeji hlavně pevné zdraví a věřím, že se brzy zase budeme všichni potkávat v našem společenském veselení, tak jak jsme u nás tady v Josefově zvyklí.